Můj první gól. Tímto motem se řídili stovky dětí ze Šumperska v pátek 19. září 2014 na Tyršově stadionu v Šumperku. Celostátní akce s názvem Měsíc náboru mladých fotbalistů a fotbalistek ve spolupráci s projektem Můj první gól, Fotbalovou asociací České republiky, Českou televizí, kluby Synodligy, Fotbalové národní ligy a krajskými a okresními fotbalovými svazy probíhala po celý měsíc září ve městech České republiky. Projekt, který máme Měsíc náborů, není nový letos, protože už proběhl v loňském roce. Slavil celkem úspěch, protože přinesl asi 25 tisíc nových členů jako dětí do fotbalu, což byl určitě pozitivní výsledek. Samozřejmě navázalo se na to v letošním roce. V květnu byla taky akce Měsíc náborů. Ta zatím vyhodnocená není, protože to je teprve část té akce. A stejná akce měla proběhnout i na podzim teď v měsíci září. Tam došlo ale naštěstí pro fotbal k dobrému spojení a přidala se k této akci Měsíc náborů i akce Můj první gól, která v podstatě by měla daleko více dětí ještě přitáhnout na nějaké takové lákadla, uspořádat tady ty akce, které vidíte třeba tady na okrese Šumperk, to pořádá FK Sanie ve Šumperk, a na všech našich okresech jedna taková velká akce s dotací a s podporou Fotbalové asociace České republiky probíhá. Ten můj první gól je v podstatě zkvalitnění této akce. To znamená, že Fotbalová asociace vyčlenila finanční prostředky a děti v letošním roce, které jsou ročník narození 2007, můžou získat tím, že se zaregistrují do Fotbalové asociace České republiky, splní všechny podmínky pro členství a požádají o balíček, startovací takový, jo, tak můžou ho dostat v letošním roce. Myslím si, že to není zanedbatelná věc, protože každé dítě obdrží, ať je to kluk nebo holka, obdrží míč fotbalový Puma, dres fotbalový Puma, obdrží tašku, obdrží láhev a různé takové propagační drobné předměty, fotografie a podobně. Takže myslím si, že je to úplně super pro ty děti. Určitě řadu z nich to přitáhne k tomu sportu, i rodičům to usnadní ten vstup do toho, protože ono, ten fotbal už taky dneska není nejlevnější. No a co je důležité, myslím si, že většina z nich u toho sportu vydrží. No a ten balíček, určitě, pokud to rodiče stihnou, to přihlášení do konce listopadu, tak je velká pravděpodobnost, že ten balíček dostanou do Vánoc. To znamená, i to bude taková nějaká forma vánočního dárku od Fotbalového svazu. Chytli jsme aspoň čtyři, ať mám cokoliv jasný, ať ten Gargamel má nějakou bohatý oběd jasný. Dnešní den jsme věnovali projektu nebo akci Fotbalové asociace České republiky, která se jmenuje Září měsíc náboru a Můj první gól. Tuto akci jsme vyčlenili jeden den od 8 hodin do 2 hodin. Oslovili jsme tři základní školy v Šumperku, základní školu na Hlucháku, základní školu na Šumavské ulici a základní školu na Sluneční ulici. Celkem zhruba 150 dětí, prváků a druháků. A v odpoledních hodinách by měly přijít tři mateřské školky, kde přijde mateřská školka z ulice Nerudová, mateřská školka z ulice na Jeremenkové a mateřská školka na Sluneční ulici. Toto jsou kluci předškoláci, kteří ještě nechodí do fotbalu, mají jenom nějaké sportovní hry a úkolem tady toho dne je, aby ty děti nám ukázali, jak umí běhat, jak umí sportovat, jestli umí ovládat míč, jestli umí házet s míčem. A věřím tomu, že nám to pomůže k následnému potom nějakému náboru do fotbalového oddílu. Připrav se, pozor, hop, jedem. Krásně se tam prosmíknul, ještě dají na levo kruh. Co říkáte na dnešní akci? No, samozřejmě my takové akce vítáme a budeme dělat všechno pro to, aby jsme přispívali jak finančně, taky z účastí, protože dneska kdo dělá pro mládež, jo, jsou strašné problémy a získat kvalitní trenéry a kluky, kteří se kolem toho angažují, je velký problém. Proto budeme dělat všechno pro to, aby jsme přispívali na okresy nějakou částkou na to, aby se takové akce mohly konat.
Dnešní akce se zúčastnilo zhruba 270 dětí, což si myslím, že je obrovské číslo. Myslíte, že se to do budoucna projeví v navýšení členské základny tady na okresu? Já myslím, že určitě, protože pokud se k tomu udělá nějaká reklama a ty děcka budou vědět, že se konečně pro ně něco dělá, tak si to budou vážit a prostě i ty rodiče, jsem přesvědčený o tom, že přijdou prostě s těma dětskama a budou chtít, aby ty děti se združovaly a ten fotbal hráli. Zeptám se dále pana ředitele základní školy na Sluneční ulici v Šumperku, co očekává do budoucna od tohoto projektu a o zvýšeného nárůstu dětí, který na tyto nábory chodí. Já jsem velice rád, že dochází k tomu, že fotbalový oddíl Šumperku začíná spolupracovat s naší školou, protože na naší škole, která je sportovního zaměření, tak dochází letos k radostné události v tom, že se dostavuje školní hřiště za podpory města, tam vznikne 250-metrová dráha umělá, dvě hřiště na malou kopanou víceúčelové hřiště a ještě tam bude jeden prostor, ve kterém budou se moci trénovat mladí brankáři. Jsme rádi, že můžeme podporovat sport od malých dětí, protože v rámci naší školy je mateřská školka, tak chceme po dohodě s nimi a po dohodě s fotbalovým oddílem v Šumperku vlastně oslovovat už děti sportovně zaměřené od 3 let od mateřské školky a vytvořit vlastně sportovní školku a sportovní školu a vlastně vytvářet podmínky pro to, aby ty děti měly zdravý rozvoj, aby nedělali jen ten svůj sport kmenový, co znamená fotbal, košíkovou atletiku, ale aby se rozvíjeli i v rámci pohybových dovedností, které jim můžeme dát v rámci gymnastického tréninku. S trenéry gymnastiky máme gymnastickou tělocvičnu, vynikající gymnastický oddíl a já samozřejmě mohu potvrdit, že být obratný a umět ovládat své tělo je velice důležitá součást pro všechny sporty. Dochází potom k tomu, když ty děti nemají tu obratnost, že jim je 14-15 roků, přijdou zdravotní problémy, jsou zkrácení, dochází k tomu, že končí se sportem právě kvůli tomu, že nemají ten všeobecný základ. A ten já jim chci dávat už vlastně od těch 3 let a zvu všechny k nám na sportovní školu. Ty rodiče, kteří chtějí, aby jejich děti sportovali, aby se sport stal součástí jejich života a aby nekončili v 15, ale právě proto, aby v těch 15-16 začínali ten sport prožívat, aby dosáhli skvělých úspěchů a říkám, podporujeme nejenom fotbal, podporujeme všechny sporty, protože sportování je parádní věc. Co konkrétně pro to dítě to přinese, když bychom založili sportovní třídu se záměrem na fotbal? Jsem přesvědčen o tom, že v rámci té sportovní třídy, kdyby těch dětí tam bylo 10-12, určitě spolupráce s trenérem, určitě máme víc hodin tělocviku, jak na prvním stupni, tak na druhém stupni. Určitě by nebyl problém domluvit se na tom, kdy by je fotbalový klub potřeboval, ať to jsou i soustředění, ať to jsou další věci. Škola v maximální míře vyjdeme vstříc, aby ta spolupráce byla na dobré úrovni, to znamená, aby i učební plán se skloubil s tréninkovým procesem a aby škola a sport byly součástí prostě rozvoje toho dítěte a ne, že škola bude bránit dětem ve sportování. Čili je to všechno o komunikaci a o to nám jde a jsem přesvědčený, že když ty děti jsou ve skupině, máme v Šumperku příklad hokejové školy, kde chlapci chodí spolu, tak myslím si, že i pro fotbal by to bylo prima, kdyby chlapci byli spolu ten den a rozvíjeli se jak v té třídě v učebních věcech, tak samozřejmě v těch sportovních. Jak je to při náboru s děvčaty a jestli eventuálně by se mohli zařazovat do sportovních tříd, které plánujeme tady v Šumperku? Tak já bych chtěl říct, že ne mohli, ale měli by se tam zařazovat, protože za prvé přináší to trochu jiný pohled těch kluků na tu třídu, na jejich vystupování, na jejich chování a navíc holky v současné době je ve fotbalovém svazu jejich málo. A snaha je celé fotbalové asociace České republiky zvýšit počet dívek, holek, prostě členů nebo členek v našich řadách. A je to také i z toho důvodu, že holky přináší jiný pohled, jsou už dneska začínají být úspěšné i na mezinárodním poli a můžou v budoucnu přinést i pozitivní výsledky ve vazbě na UEFU, která chce, aby v podstatě
v řadách fotbalových asociací bylo až 30% dívek a žen, což si myslím, že je důležitý úkol, a jestliže tento úkol přinese i další dotace ze strany UEFA a jiných význačných fotbalových asociací, tak si myslím, že tomuto bychom měli věnovat pozornost, a samozřejmě, že holky, které budou hrát fotbal, budou mít děti, tak určitě budou v první řadě ty děti dávat do fotbalu a ne do jiných sportů, a to je naším cílem, aby jsme získali co nejvíc členů. Zeptám se předsedy klubu, pana Bořivé Bartoše, co říká na chystanou případnou spolupráci se základní školou Sluneční, co se týká sportovních tříd se záměrem na fotbal. Tak samozřejmě snahou klubu je po každé nebo každým, ať už rokem nebo co dva roky, to nějakým způsobem to naše účinkování nebo to fotbalové dění tady posunout. A samozřejmě pokud by se to zase teďka mělo nějakým způsobem dál někam odrazit, tak by to mělo být nebo mohlo být touto formou jako by sportovní třídou. Vidíme to jako krok zase k něčemu lepšímu, něčemu dalšímu. Tak to chci. Myslíš, že bude mít zásadní vliv na rozhodování rodičů nový projekt, který se teďka uskutečňuje na základní škole? To znamená nové hřiště, nový areál, chystají i nový šatny na rekonstrukci. Myslíš, že to bude mít vliv na rozhodování rodičů, jestli to dítě dát do sportovní třídy nebo nedát? Určitě to částečně vliv může mít. Jo. Já si myslím, že většina rodičů jako prioritu uvádí, nebo je pro ně prioritou dostupnost. To znamená, ta škola, samozřejmě v Šumperku je několik škol, takže rodiče preferují většinou, aby to bylo blízko pro to dítě, co možná nejvíc, a aby to měl samozřejmě co nejkratší vzdálenost. Ale pokud už by se měl nějakým způsobem rozhodovat a dát ho na sportovní třídu nebo se sportovním zaměřením, což má jediná čtvrtá základní škola a ještě teda hokejovka, tak určitě samozřejmě potom má vliv nebo je velkým aspektem to, jak je ta škola jednak vybavená, jednak profesně učitelé a samozřejmě okolí, zázemí jako takové, které tam do dneška nebo nebylo v odpovídající kvalitě, ale teď se dělají kroky nebo má je před dokončením tam rekonstrukce, úprava, výstavba hřiště, takže to určitě bude k lepšímu. Co říkáš případné spolupráci, která se chystá, je to sice teprve v plenkách, ale o vytvoření sportovních tříd na Sluneční škole základní? Tak konkrétně pro náš klub by to byl určitě další posun té sportovní výkonnosti těch dětí, že by byli de facto jako v těch jednotlivých třídách, měli by více tělocviků než ve standardních třídách, a pro nás je to jediná možnost, jak ještě zvýšit tu kvalitu té šumperské mládeže, protože těma hodinama navíc, tak jak mají velké kluby, tak to je jediná možnost. Myslíte, že do budoucna to má vliv na děti pořádat takovéhle akce? Každá akce, která je zaměřená na nějaké sportování, na nějaké hýbání dětí, je vždycky dobrá. Jedu. Zden, to, co říkáš tomuto projektu, který se teďka uskutečnil, měsíc náboru a můj první gol? No, tak já proto zvedám jenom palec. Je to určitě dobrý návrh a hlavně pro ty děti, aby viděli, že existuje nějaký sport, aby sportovali, aby nebyli doma u počítačů a tak dále, a myslím si, že by to mohlo mít pro ně nějaký dobrý vliv. Zaspomeň na své mladá léta, vzpomeneš si na nějakou podobnou akci, když byl v jejich věku? No, na mém věku určitě žádná akce taková nebyla. V současné době se buduje na vaší škole skvělý areál se skvělým zázemím, jednak pro atletiku, jednak pro fotbal. Kdy tento areál bude v provozu a kdyby si ho rodiče mohli eventuálně přijít prohlídnout? Ano, hřiště má být předáno už 18. října tohoto roku, uvidíme, jak se to stihne, ale zatím vypadá, že harmonogram prací se stíhá, a slavnostně to chceme otevřít příští rok 29. května v rámci takzvané temenické pouti, kde chceme udělat takovou PR akci pro rodiče, pro děti, pro hosty, a chceme tam pozvat jak fotbalisty, tak atlety, udělat prostě akci, která bude oslavou sportování dětí, budou tam zábavné soutěže, a to je naším cílem, aby se nám podařilo příští rok zrealizovat. Takže otevřeno na podzim letos, ale
slavnostní předání, řekněme, se vším všudy. A den otevřených dveří, který plánujeme, si dovolím říci 10. prosince. Zvu všechny 10. prosince. Máme u nás ve škole den otevřených dveří pro rodiče a pro veřejnost, kde ukážeme všechny prostory. Hřiště možná bude zasněžené, ale bude nafocené a tak dále. Takže to bude taky další akce, na kterou zvu, kde by rodiče, kteří chtějí, aby děti sportovali, viděli všechny prostory školy a podmínky, které můžeme nabídnout. Jsme škola ve zdravém prostředí, jsme blízko lesa, jsme jediné hřiště, které není blízko silnice a to je taky velice důležitá a dobrá věc z hlediska zdravého rozvoje dětí. A ještě jednou nemůžu než neříct, zvu vás nám do školy, přijďte. Zeptám se ještě na jednu poslední věc, jak je to s dostupností, nebo bylo by eventuálně s dostupností těchto sportovců, protože Tyršův stadion je na jednom konci města a základní škola Sluneční na druhém konci města. Určitě by to šlo řešit formou přepravního autobusku, který by šel společně se sponzory zafinancovat, pokud by bylo potřeba převážet děti sem na Tyršův stadion, ale samozřejmě jsem přesvědčený o tom, že na naší škole budou takové podmínky, budou tam vlastně 3 hřišťátka na malý fotbal, máme tam zázemí šatny, máme tam sprchy, máme tam 2 tělocvičny, čili spousta věcí by šlo v rámci naší školy provádět pro fotbalový trénink.